Dalším způsobem úpravy zeleniny je takzvané nishime, je to speciální japonský název, ale my si tomu můžeme říkat, jak chceme, hlavně když to uděláme správně. Můžeme ho připravovat v takovémto speciálním hrnku, ale můžeme k tomu použít jakýkoliv jiný kastrolek. Principem nishime je to, že naskládáme zeleninu na sebe a tak, jak jsme to říkali u obilovin, naskládáme ji na sebe od jinové k yangové. Dole je nejvíc jinová, nahoře nejvíc yangová, je to proto, že jin stoupá, yang klesá a tím pádem se nám ta zelenina promíchá jak chuťově, tak energeticky a vznikne nám velmi harmonický pokrm. Klasické nishime děláme na vodě. Můžeme, když je zima, potřebujeme víc energie zahřívající, můžeme tam dát trošku oleje na dno, ale klasicky děláme nishime na vodě. Takže nejprve si dáme například pórek, ale můžeme dát i jinou zelenou zeleninu. Pak dáme dýni. Ve vrstvách to dáváme na sebe. A nakonec mrkev. A nahoru přijde ta nejjangovější pochutina, potravina, což je sůl. A teď tam dáme vodu. Lejeme ji po straně tak, aby se nám zelenina nepromíchala. A dáváme ji tolik, aby byla nepřečnívala, ale aby byla vidět. Tak. Dáme ji na oheň. Přikryjeme. V létě můžeme dělat nishime i s oddělanou pokličkou. Je to pak jinovější. Necháme přijít do varu, stlumíme a na malém ohni potom upravujeme do měka. V létě zase kratší dobu, v zimě další dobu. Nishime se nám dovařilo a vlastně tím pádem máme jednak zeleninu, kterou už takto můžeme dát přímo na talíř, ale také můžeme z ní ji přepasírovat a udělat z ní například omáčku. Protože omáček není nikdy dost, děti potřebují omáčky a my dospělí také. Tato kombinace zeleniny, kterou jsme si teď udělali, je jedna z možností. V naší knížce Radost ze zdravých dětí máte obrovské množství kombinací a další kombinace si můžete udělat podle své fantazie a samozřejmě podle ročního období. Na nishime potřebujeme na stejné kostky nakrájenou mrkev, dýni, pórek, vodu a sůl. Budeme teď připravovat speciální pokrm, který se nazývá kimpíra. Kimpíra je speciální vlastně druh nebo způsob úpravy, který je velmi dynamický. Dodává nám pružnost, dodává nám dynamiku a je vhodný na celý rok, ale velmi dobré je třeba na přechodné období, jaro a podzim, protože v tomto období té dynamiky potřebujeme obzvláště. Můžeme kimpíru dělat buď jenom na vodě, a nebo ji můžeme dělat na malé množství vody, a nebo ji můžeme dělat na olej. My teď si uděláme kimpíru na malé množství oleje, tím pádem budeme mít víc té dynamické energie. Tak, rozehřejeme si pánev bok. Kimpíra se vždycky dělá na voku, protože tam využíváme toho, co ten vok dokáže, to znamená to prohřátí parabolické, které tam je. Dáme malé množství oleje. A důležité je počkat, až se rozehřeje. A teď zkusím, jestli ten olej je rozehřátý. Zkouší se to tím, že dřevěnou vařečku nebo hůlku dáme do oleje a pokud nám takto pění, tak je olej rozehřátý a dáme si tam mrkev.
takovýmto způsobem, nadhazováním, skaramelizujeme povrch. Přidáme další zeleninu, v tomto případě zelí, cibuli a mořskou řasu. Přidáme špetičku soli. A teď nadhazujeme. Zase je to jedna z možných kombinací. V naší knížce najdete spoustu dalších variací a ostatní si pochopitelně podle ročního období, kondice, zdravotního stavu sami vymyslíte. Kimpíra přesto, že je některá na oleji, je vhodná i na léto. Řasu, kterou jsme tam dali, se jmenuje wakame, ale pochopitelně můžeme použít i kombu nebo jinou řasu. Je nakrájená a předem namočená. Účelem kimpíry je skaramelizovat povrch zeleniny. A zelenina nám zůstane ještě křupavá. Na kimpíru potřebujeme na nudličky nakrájenou mrkev, pórek, cibuli a předem namočenou řasu wakame, olej a sůl. Děláme si zdravou koprovou omáčku z petržele. Omáčky jsou v našem pásmu velmi důležité pro nás jako dospělé a hlavně pro naše děti. Nejsme přímořský stát, tudíž konzistence, jako je kaše, omáčky, jsou velmi důležité pro naše zdraví a pro to, aby dobře fungoval náš zažívací systém, především okruh trávení, slezina, slinivka. Tato omáčka je udělaná z petržele, cibulky, kopru a jako na začátek si uděláme vývar z těch pevných částí kopru. Dáme do hrničku vodu a přidáme do studené vody, přidáme ty pevné části kopru a zapneme. Protože kdybychom to dali do teplé vody, vývar nebude dokonalý, a také tam nesmíme dát sůl, protože tím pádem bychom minerály do té soli nevyvařili. Přikryjeme, necháme, až nám zavře, stlumíme a vaříme zhruba 5 až 10 minut. Vývar máme udělaný, vypneme, vytáhneme veškerý kopr. Stavíme a pracujeme dál. Na malý kastrolek nebo pánvičku dáme trochu oleje. Počkáme, až se nám rozehřeje. Dáme na něho cibulku. A hned trošinku soli. Restujeme cibulku do sklovata. Máme cibulku do sklovata orestovanou. Přidáme nakrájený kořen petržele. A ještě chvilinku orestujeme. Zalijeme vařícím vývarem a dusíme do měka. Podíváme se, jak se nám podusila petržel. Zkusíme, je krásně měkká. Když nakrájíme zeleninu na větší kousky, tak ji podusíme víc do měka. Čím je menší, tím nám víc zůstane pevnější. Přidáme tam trošku
kukuřičného mléka, sušeného a trochu kokosového krému pro chuť a konzistenci. A rozmixujeme. Rozmixovanou omáčku vrátíme zase na oheň. Tak omáčka nám zavřela a přidáme škrob a promícháme, až nám zhoustne. Přidáme pepr. Vypneme a dáme pár kapek umeoctu a rýžového sladkého rýžového octu. Promícháme. Tak. Omáčka je hotová. Na koprovou omáčku z petržele potřebujeme na drobno nakrájenou cibulku, kořen petržele na větší kostky, vývar z natí kopru, kopr, olej, sůl, sojové mléko, trochu kokosového krému, kukuřičný škrob, umeocet a sladký rýžový ocet. Jednou z velice důležitých úprav zeleniny je zelenina mléčně kvašená. To znamená, ne, že tam lijeme mléko, ale při té vlastně biologické reakci dochází k tvorbě kyseliny mléčné a tím pádem, a figurují tam hlavně mléčně kvasné bakterie, a docílíme toho tím, že tu zeleninu prosolíme a dobře nalisujeme a zatížíme. Nejprve samozřejmě zeleninu nastrouháme na co nejjemnější díly, promícháme se solí, v daném případě budeme dělat mrkev a malé ružičky květáku. Bude to taková pěkná kombinovaná vlastně potravina, kterou můžeme potom při servírování i rozdělit, že můžeme dát jenom mrkev nebo jenom květáček, anebo společně dohromady. Začneme tou mrkví, přidáme tam sůl a promícháme v misce. Pohybuje se to okolo 1,5%. Je důležité dát tolik soli, aby ta sůl nepálila. Nedá se to standardizovat nějakou přesnou váhou, protože každá surovina se chová jinak, dokonce každá sůl se chová jinak, čili musíme k tomu vždycky přistupovat empiricky. Už to pouští šťávu. Ve vrstvách naklademe tu zeleninu do té nádobky, v které to bude kvasit, takže dáme tam malé množství a dokonale prolisujeme, aby to pustilo tu šťávu. Tak a nyní tam dáme ten květáček a zase jenom přiměřené množství na tu jednu vrstvu. Rozvrstvíme, tady už nemačkáme, to bychom rozdrtili, a přidáme další vrstvu. Rozložíme nad květáček a teď budeme rysovat. Teď už nám ta ruka čvachtá. Použijeme takovéto plastové víčko od nějakých potravinářských výrobků, ale pro jistotu tam dáme mikrotén, protože mikrotén je skutečně chemicky stálý. Proložíme, dáme na to, ještě přitlačíme a už nám voda zase jde nahoru, tak to zase toliky tam nechcem nahoře. Dáme tam ten písteček, víčko a zatížíme tou gumou. Tak a necháme v
teple 3 dny. Za 3 dny už se vytvoří kyselina mléčná a ty laktobakterie a je to připraveno ke konzumu, aby nám to vydrželo déle, pokud to nesníme naraz, tak si to předáme do menších sklínek a musíme to dát do ledničky, protože pokud to necháme venku déle než ty 3 dny, tak pak dojde k takovému octovému kvašení a to už není žádoucí. Na kvašenou zeleninu potřebujeme nastrouhanou mrkev, růžičky květáku a sůl.